Naštěstí jsme si ten zápas dneska udělali lehký. Dá se, že z první akce jsme dali gól, což jsme si ani v nejlepším nepředstavovali. A pak jsme si myslím drželi hru pod kontrolou. Budějovice se úplně na nic nezmohli, si myslím. Valili jsme do nich od první minuty, vyústilo to ve 4 góly a pak tu druhou půli už jsme, dá se říct, jenom tak dohráli. No. Tady slyšíš ty čísla, 98 gólů. Přemýšlíš o tom na hřišti nebo máš to v hlavě? Že o tom hodně přemýšlí třeba o tom vstupu do těch? Tak kdybych řekl, že to v hlavě nemám, tak byl hlas samozřejmě, protože to vnímám kolem sebe. Teď docela čím člověk se víc blíží, tím je to intenzivnější. Ale že bych na to myslel nějak během zápasu, to ne, možná v nějaký třeba, když jsem dal ten gól, tak jsem si řekl, jo, teď mám tolikátej, ale jako nějak mě to nerozhazuje. Pořád prostě, dokud to není hotový, tak makám, jedu a pak pojedu vlastně, abych to ještě třeba navýšil, no ale to už je pak zatím. Hattricku chyběl ještě vlastně jeden gól, ale jak jsi to viděl tu situaci, protože tam vlastně byl nakonec obsahy? Tak já jsem offside, dá se říct, nevěděl, protože já jsem se tam soustředil, tam šel zrovna balon přeze mě, já jsem nabíhal, když se to ke mně dostalo, tak jsem jenom přemýšlel o tom, abych dal góla, což se mi podařilo. Ale už z reakce kluku jsem cítil, že to bylo jako hraniční a nakonec teda VAR bohužel tam uznal ten offside. No. A v sobotu to padne? Tak jako přál bych si to, no, ale teď jako nějak se tím nestresuju, prostě nějak to dopadne, já jdu prostě zápas od zápasu a uvidíme. Ještě moje poslední otázka, samozřejmě bylo důležitý na soupeře asi z vašeho pohledu letět, hlavně to nepodcení. Ten úvodní gol tomu hodně nahrál, teda to asi v lepší situaci si člověk nemůže přát, ne, než po 45 sekundách. Jako musím se přiznat, že takhle nervózní jsem před zápasem dlouho nebyl. Fakt jsem se toho zápasu bál, protože prostě to tak, že vidíte tu tabulku, jejich skóre, říkáte si, tyjo, to není možný, jako jednou už to zvládnout musí. Ale myslím, že tím, jak se ten zápas blížil, nebo i ten začátek, tak ukázal, že tou kvalitou jsme je převyšovali a zasluženě jsme vyhráli. Děkuji. Z 5 gólů 4 ze standardek z rohu, že jo? Vlastně ty jsi tam měl taky, jak ti to tam ale bude dát z toho trestňáku, jak se nastřelil golmana. Bylo to jenom tak náhodou, nebo prostě to tak vyplynulo ze hry, že jsme z toho byli takhle nebezpeční? Tak je pravda, že na každého soupeře se připravujeme. Trenéři, ty, co mají na starosti standardky, tak si s tím dají hodně práce. Máme v repertoáru spoustu signálů, který prostě podle toho soupeře si určíme. Dneska jsme tam toho taky pár měli a hezky to vyšlo. Jenom mě mrzí za kluky, co to vymýšlejí, no, že jsem prostě ten gól nedal, no, protože to vyšlo úplně přesně tak, jak mělo. Takže škoda, že jsem nastřelil toho golmana. Když se zeptal, dneska byl Kotel na protější tribuně na Bčku. Vnímali jste nějak, protože se to zdálo, že to bylo víc slyšet, vnímali jste třeba nějakou změnu? No, před zápasem jsem si to všimnul, byl jsem z toho trošku zaskočený, moc jsem nedostal žádnou informaci o tom, že by to mělo být nějak jinak, když jsem se ptal taky, taky nevěděl. Takže jsem trošku z toho byl překvapený, ale v zásadě si myslím, že nám to pomohlo, no, protože hlavně v té první půli vlastně jsme hráli, měli jsme Kotel tam u nás, který nás výborně jako hnal dopředu a i jsme se jim odděčili 4 gólama. Ne, ono, jak jsou různý ty fantazie, že jakýhle věci, tak ty, co věděli, že budu hrát, tak mě samozřejmě nasázeli do té sestavy. Plus jsem věděl, že ještě se mě ptali, koho by to dobré, říkám, tyjo, zkuste Martince, takže vlastně tomu jsem nahrál, že jo, takže si myslím, že jako úkol pro dnešní fantazi jsem jako splnil maximálně, no. Já ne, protože mě by to strašně ovlivnilo, já to vím. Já bych to měl v hlavě, takže já už tady ty věci jako nehraju, no. Ale takhle, jako když můžu někomu pomoct, tak to pak je takový příjemný bonus navíc, no. No tak maséři mě tam měli, jeden mě měl konce kapitánem, pak i kamarád před zápasem mi psal, že jako překvapí ostatní, že to nebudou tušit, že ty určitě dáš gól, ale tak to říkají všichni vždycky, takže to je takový, to mě moc nerozhodí, no, takže jsem rád, že jako jsem takhle to splnil, tu důvěru jejich. Ještě jednu otázku, v sobotu dala byste třeba symbolicky, kdyby se stoupil do kanonýru zrovna proti Dukle, kterou vede Petr? Jako, už mi to v kabině říkali, no.
Nevím, uvidíme, no, bylo by to zajímavý. A hlavně ať vyhrajeme, to je prostě prvodní, a kdybych náhodou se ještě povedlo tohle, tak to byla taková třešnička na dortu.